Dámy a pánové, kamarádi, štěňata, čus, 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 vítám vás u dnešního gameplaye a budeme hrát hru F1 2019 a budeme trénovat na další velkou cenu v online šampionátu TTR, kde jezdím za Racing Point, to je ta růžová formule a čeká nás GP Rakouska, takže já si teďka zajedu pár koleček tady na té trati, zkusím nějaký setup, pojedu jenom time trial, nepojedu žádný závody nebo tak. A zkusím bude co nejrychlejš pár koleček, uvidíme, jak to bude vypadat, snad to bude dobrý, tu trať jakž tak znám, ale co si budeme povídat, ty tréninky jsou vždycky náročný. Takže jdeme na to, já nás tady přepnu na malou kamerku, boom, tak. Tak se na to jdeme podívat, takže si tady dáme time trial, boom, F1 2019, time trial nejrychlejší časy se jezdí s Mercedesem, takže nechám Mercedes, nepojedu se svojí růžovoučkou formulí, nastavíme si tady Spielberg, podíváme se ještě na nastavení, asisty, všechno off, to je důležitý, na to jezdíme jak největší profíci, bráško. A takže to máme, no a půjdeme se do toho pustit, no jsem zvědavý, jak mi to pojede, dlouho jsme nejezdili, byla vánoční pauza v TTRku. Já jsem měl vlastně 3 týdny jsem formule nejezdil. Takže doufám, že to jakž takž nějak prostě v pohodě bude vypadat. Loading máme kompletní. Takže jdeme do monopostu, zkusím si pár koleček bez nastavení, kamarádi. Pak si zkusím naloadovat nějaký setupy a zkusím se tady o něco posnažit, no, snad to bude dobrý, session info, ukaž, jaký tady jezdí moji kamarádi časy, nemůžu vidět všechny kluky, co mám v přátelích, většina je to většina, co jezdí TTRko, Sebastian 1.047, Romeo na Ferrari 1.049, tady vidíme, že všichni jezdí Mercedes, někdo sem tam Ferrari, ale ten Mercedes, jak vidíme, kdo trénoval, takže Sebastian trénoval, to už je týden zpátky skoro. Romeo dneska, OK, kamarádi. Než vyjedu na traj, tak vám řeknu pár důležitých informací. Pokud se vám tohle video líbí, bude líbit, dejte mi palec nahoru, dejte mi odběr a zapněte si zvoneček, ať vám neuteče z žádný z těchto najebaných videí. OK, jdeme na trať. Při té jízdě nevím, jestli budu stíhat úplně mluvit. Začátek libovej. Říkám, dlouho jsem v tom neseděl. A ono to půjde nějak, kamarádi. Takže si pojďme projet tuhle zatáčku, tady je první DRS zóna, nebo celou trať. Tady se brzdí někde u stovky. Tady musíme být opatrný na výjezdu, hodně to klouže, když jsi na vnitřku, tam je bordel, ty oloupané pneumatiky. A máme druhou DRS zónu. Nahoře, tady kolem kostela, na té dlouhé rovině. Brzdíme asi někde u stovky, tady dost na obrubní. Rychlej výjezd, táhlá pravotočivá zatáčka. Brzda u 50, tady si žijíme z toho kopce, tady po levé straně má většinou fan klub Max Verstappen. Tady ta poslední, najíždíme do posledního sektoru, tady ta pasáž teďka, dvě pravotočivé zatáčky a cílovka. To je hodně rychlý, to se nezdá, obrubník. A tady jsem minul teďka Apex. No a další DRS zóna, takže 3 DRS zóny, kamarádi, dohromady. Tyhle legendární trati v Rakousku, wow, ale tady jsme viděli, když se to přežene na tom plynu a uklouzne to tady na tom obrubníku. Vidíme, že to je velký sideride. Krávo. Tak je to hodně divoký na těch obrubníkách. Tahle trať není úplně široká. Probržení
ale samozřejmě musím se snažit využívat co nejvíc tu šířku té trati. To znamená nejlíp přejíždět z obrubníku na obrubník. To by bylo trošku přehnaný tady. Hodně plynu a sledujte dole vpravo ten tachometr, to jsou rychlosti, kamarádi. To není žádná prdel. Podotýkám, že jezdíme bez asistů. Že není zapnutý žádný pomocní vržení, kontrola trakce, nic, prostě syrovej monopost Formule 1. Nájezd do T1 mi dělá, vole, velký problém, jak tak můžu vidět zatím. Ne, tady musím jít tvrdší na brzdy. Samozřejmě auto není nijak nastavený, jo, ještě. Je to v tom továrním nastavení, což nikdy není úplně nic moc dobrýho. Ježíš, tady jsem to asi katnul teďka. Wow, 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 wow. To bylo zběsilý tempo, že další kolo bude invalid. Dřív točit a dřív brzdit, musím na stovce brzdit. Snažím se brzdit co nejpozdějiš, kamarádi, ale... Víte, jak to pak chodí, vole. Loni jsem, přesně vám ukážu, kde jsem loni v TTRku havaroval a nedokončil jsem tuhle velkou cenu. Ale to bych chtěl dojet na bodech, jak říkám, s momentální mojí formou, rychlostí, technikou, kterou mám. Jsem schopnej dojíždět někde nejlíp asi okolo 5. místa, ale samozřejmě... Samozřejmě to není vždycky tak. Ale musím říct, že to dávám za cíl, prostě pohybovat se do 5. místa. Já vám řeknu, kde jsem se rozsekal. Tady jsem vyjel hodně plynu a tady vpravo jsem to narval vedle té cedule DRS, jsem to narval do zdi a urval jsem pravý kolo zavěšení a byl jsem pěkně v prdeli. Chtěl jsem i brečet. Haha. Wow, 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 wow. Tak vidíte, že tady už když jsme jakoby dál na tom výjezdu a stejně tam hodím, stejně sešlápnu plnej plyn, tak to auto je hodně divoký tam. No máme 5 kol, kecání bylo dost. Zkusím zajet nějaký první nějaký čas. V dalším kole. Abych se měl konečně od čeho odrazit. Nebo zajedu, zkusím ho zajet, vole. Každopádně. Nájezd nad cílovkou, zapínám DRS. Ten zadní spoiler se mi otevře. Tak ten průjezd, to jsem hodně, hodně byl na brzdě. Tam musím tu brzdu pouštět dřív mnohem. Otvírám DRS. Tamhle kamarád mi hodně ujíždí teda. Ou, velký probržení. To jde znát na tom čase hned. No je tam hodně chyb. Ou, a mám invalid. Tam jsem přejel oběma kolama za tu bílou čáru, což se nesmí ve formuli. To jsou prostě pravidla.
další pokus teda. Ale čas by jsem docela zrychlil, no, uvidíme. Tak teď ten průjezd byl o něco lepší. Vidíme, že mi tak neujel tenhle feisty tét, vole, nebo jak se jmenuje, tenhle buzík. Ne. To je špatně, tam vůbec nemůžu jít na plyn během toho průjezdu, jinak mi to hned začne obracet. Kurva! Co se dá dělat, kamarádi? Říkám, dlouho jsem nejezdil, musím trénovat a musím tady něco najezdit. Hlavně nemám ještě žádný setup, takže zkusím dát rychlý kolo a pak tam hned zkusím nabombit nějaký setupek. Jak přátelé, co vás bude zajímat, pište mi pod video do komentářů, budu rád za jakýkoliv komentář, za jakoukoliv odezvu, co byste popřed chtěli vidět, co bych měl zlepšit. Co se týká mojí osoby, se můžete ptát, no mají na cokoliv, nemějte vůbec žádný obavy. A to jsem venku. Nedalo mi to ale invalid lap, že zkusím ještě zabojovat. No, to je velká ztráta. Tam jsem zkusil jít později na brzdu, až někdy mezi 100-50. A... Tady je to auto špatně nastavený. Tady mi prostě nebrzdí dolů do té zatáčky. Jak v time trialu se neojíždí pneumatiky. Proto můžu zajíždět tady konstantně jakoby rychlejší časy. Fur. Jak po 8 kolech už bych měl ty červený gumy pěkně v prdeli normálně. OK, jdem něco zkusit. Jdem něco zkusit zajet, kamarádi, konečně! Tak řadím si sám samozřejmě na pádech tady na volantu. Na pádlech. Ten výjezd prostě z týhle zatáčky není u mě dobrý, kurva. Musím to, vole, zlepšit, do prdele, it's disgusting. Držím ale těch 7-10 impur. Ej, tak ještě, že mě to teďka nekatlo. Chyba. Jsem venku. Podřazení jako svině časem zlepšil o nějakou vteřinu a něco, 1.06. To je furt pomalý, ale. Jsem schopný zajet mnohem lepší čas bez toho setupu. Musím to vyšponovat bez toho setupu, abych věděl pak, jaký tam je rozdíl. A musím rychleji řadit na tom výjezdu asi. Tam to má tendenci to auto furt hrabat, jak magor, vole. Tak pojď. Pojď, Péťo! Kamarádi, začněte fandit, vole, Lil Dogo. Jdeme. To je hovno, hned ztráta po první zatáčce, vole. Kurva.
velký potíže mám tady na tom výjezdu. Hodně velký, kamarádi. Ale chce to trpělivost, je to hodně, hodně citlivý to auto. Kdo tu hru jezdíte na volantu, určitě to znáte. Kor bez asistů. Troufám si říct, že úplně tolik jich vás tady nebude. OK, tak pojď. Pojď, Dogo. Lepšího něco, ale ještě se tam dá projet rychleji, to by, jde to sami, kde ten duch je. To je, vole, vyjebaný, bráško. Tady. Ale víte co, ľudia? Kamarádi moji. Jebat na to, jedu do boxu. Si pro setup. Trať vypadá, to se neprojedu už líp bez toho setupu. Myslím si, že jak nasadím setup, hned se to zrychlí ten čas o něco, ale samozřejmě chyb tam je tři prdele, vole. O tom žádná, vole. OK. Takže. Jdem se na to podívat. Jak to tady vypadá, OK, tak zkusím čas třeba tady to. Podíváme se, jak si stojím tady, Ježíši Kriste, no tak to jsem hodně špatný, ale tady všichni jedou custom setup, of course. Takže já tady, OK, dobrý, zkusím hned Sebovo. Zkusím naloadovat Sebovo setup. A nezbývá nám nic jiného, než jít do toho, kamarádi. TTR, merch bude merch, bráško! OK, jdeme. Tak pojď, vole, mercedesáku. Jsem zvědavej, co to bude dělat. To nebude moc přetáčivý, musím si dvě kolečka, tři kolečka na to zvyknout. A tady ty brzdy jsou úplně jiný hned. Tady musím později šít na plyn. A mě to nevynášelo tolik. A tady později zatáčet. No stejně jsem to zrychlil s tolik chybama. Hned desetinu a půl. První zatáčce. Ale už vidím, že brake balance musím nastavit víc dozadu. Nebo tvrdost bržení. Desetin dole. Osm desetin tam zůstane. OK, not bad. A takovou, invalid.
Tak kamarádi, dám restartovat kolo. Za takovou chvíli, no. Ten čas není úplně marnej. Ale teda je tam hodně chyb, takže je tam potenciál se kurva zlepšit, vole brácho. Kurva zlepšit. To bylo hodně risky, vole, tenhle výjezd. Pomalý. Tahle zatáčka je pro mě nejproblematičtější, si myslím. Hej, dlouhej, dlouhej. Ale je tam prostor, kamarádi. A ne málo, podle mě. Už tady na ty katy v tom time triálu, vole, pochcaným. DRS, vole, on. Not bad, not bad. Ne, dřív musím. Mnohem dřív tam musím brzy, u stovky, prostě furt se chci dostat někam dál na těch brzdách a hovno. Rozbitý Mercedes. More, rozbitý Mercedes. Pojď. Krásná desetinka hned takhle po té jedna, no teď tady nesem z kurvy z týhletý vyjebaný zatáčce zase. Ne, na tom výjezdu ztratím, já tam neumím šlápnout na plyn, já se prostě bojím, že to auto se otočí hned. Jsem zesranej, vole. To je hovno. Dvě desetinky, no. Kde jsem? 1.05. Pod 1.05 bych to potřeboval dostat. Dobrý brzdy, ale špatný výjezd pomalej. Jest na trojku teď, jo. A nebylo to úplně špatný, kudo. Wow. Teď mi říkej Drift King, brácho, viděl jsi to? OK, dojedu to sám do cíle. Nebudu dávat restart lap, to působí amatérsky, kurva. Myslel tak, že mi to dá zase ten cut prašivej. Korigovat, hodně korigovat, OK. Na začátku kola to rád můžu, ne, more?
máterina. Na tom obrovníku se... Vole! Na tom obrovníku se nesmí prostě přidat plyn. No, že na tom obrovníku, jak tam přidáš plyn? More, hodiny. Že zase to je prostě pomalý, no. Já prostě napíču ten průjezd. Víc ze široka, víc zleva musím. No, já to nestáhnu už desetinu. Potřebuju to dostat pod 1.05 a budu spokojený dneska. To dost přetáčivý, takže return to garage a zkusím tady poladit to sebou nastavení trošku aerodynamika, okay, to necháme diferák stáhnu takhle na 52 a potřeboval bych tady udělat ještě brzdy. Brake pressure, zkusím to dát takhle o 2 na zadek. OK. A... ten nechám. Tak. Kaž, kam jsem se, myslím se někam posunul mezi klukama. OK, na 4. místo. Prosty, no tam, kde to má prostě, bych to potřeboval dostat. A byl bych spokojený. Ale já nejsem tak daleko, lidi, ty vole, já docela nemám špatný čas, když to vidím. To jsou 4 desetiny na Sebastiana a 2 desetiny na Rome a je mi jasný, že ty najeli určitě tak 3-4 kola. Já už mám asi 20, ale není to úplně bad, vole, kurva, není to bad. To jsem happy, vole, brácho. OK, tak ještě to jdem prubnout. Hele, jedna pod 1.05. A bude to, vole, fantastický. Tak jdem. Ne, ty vole, ale nebyl jsem tím pravým kolem za tou bílou čárou, že ne? To je jedno, zkusím se aspoň poladění toho setupu, tohle kolo. To hrabe jako debil, vole, tady nahoru, prostě nechápu to. Ten diferák mám stažený skoro na nejmíň. Pojď mi, pojď mi. What the hell? What the hell, you fucker? Omlouvám se všem lidem, co nemají rádi sprostou mluvu, snažím se to omezovat. Krávo, vole. Ale jak víte, je to těžký, je to psychicky náročný hlavně. Když prostě celou dobu nějak jezdíš a najednou jednu vyjebanou zatáčku nemůžeš projet normálně. To je very deep shitty. Se hovno, vole, hovno, hovno. Totální, vole, pomalý, vole. Ne, to nestáhnu tu desetinu teď už. Prostě nevím kde teď. No,
ještě pomalejší, ty vole. A jdi do hajzlu. No, musím zabojovat prostě. Not bad. Ani not good asi. Pojď mi, Péťo. Byla chyba, vole, jak vrata odklíva, ty krávo, vole. Ještě koketuju se zlepšením, no ale hovno, to je málo. To je málo. To je jasný, tam ten kat. To mě vyhodí, vole, ještě ten obrubník úplně totálně tam. Ne, to prostě neprojedu dobře tu zatáčku. Ne. Nic. Jsem nulovej, boys and girls. Desetinka, ty vole. A padá to. No já to skurvil, ten poslední sektor, totálně. Měl jsem tam tu desetinu, ale. Dělali jste to, to je špatně, to je pomalý. OK, dám si na to poslední tři kola, kamarádi. Nepočítá je tohodle, ale vole, tam ten semafor to pustí, vole, jak idiot. OK, poslední tři kola si na to dáme, jo. Takhle bych jim udělal do Cody's. Jdeme, boy. Za ten obrubník je to špatně tím levým kolem. A ještě kat, vole. No a ještě next lap, hovno, vole, takže to bylo jedno kolo. Kamarádi, jsi náročná věc, náročná, vole, psychicky, vole, jako hovado.
Ne, to vole. Come on, baby. Stříbrnejší, vole, mě pěkně sere, vole. Řekl pravdu, kurva, fix. Tyve, to není možný, vole. Pojď to završit nějak, Péťo, pojď to završit nějak. Prostě nepřidám plyn na tom obrubníku tam, vole, a stojí mě to, jedu tam v zelených, vyjedu v červeným. A to jsem úplně v prdeli. Dvě desetiny jsem tady snad nestrácel, ne ještě. Tři desetiny, to je špatnost nad špatnost. Drift. No to nejde úplně možná vidět, ale teď jsem jel kompletně driftem ve volantu, to úplně cítíš, kámo. Jak? Ani hovno, brácho. Ani hovno. OK. Dámy a pánové, dáme si poslední pokus, vole. Last shot. To letí tady tomu debílkovi. Jsem tam, kurva! Tak, nechám vychladnout monopost a zavezu ho pěkně do boxu. Se ho tam zaveze, takže... Kamarádi! Tak vydržte, já to tam odvezu, nebo to udělám takhle. Return to garage. A my se tady teďka můžeme podívat. Čau. A já se tady teďka podívám na to, jaký mám teda ten nejlepší čas, kde jsem zůstal. Ještě vás hodím zpátky, ať to vidíte taky. Zůstal jsem na čtvrtém místě a vidíte to sami. 1.04.965. Přede mnou prostý, který jezdí za Renault v TTR-ku. 1.04.936. Romeo 1.04.905 a Sebastian o dvě desetiny rychlejší 1.04.784. Ale já si myslím, že dnešní snažení bylo, počkejte, vy to tam nevidíte celou dobu, teď už to vidíte, teď si to můžete sami prohlídnout. I'm very sorry, kamarádi. A myslím, že dnešní snažení teda nebylo úplně tak špatný. No a uvidíme jak si povedu v neděli na TTR-ku GP Rakouska, takže sledujte, vychází to na kolikátýho, v
5. v neděli. 5. v neděli, kamarádi, 5.1.2020. Sledujte závod na Twitchi TTR TV. Sledujte TTR taky na Facebooku TTR Online Championships. Jsou tam novinky, koho zajímají F1čky, je tam hodně novinek z reálního světa Formule 1. Samozřejmě jsou tam taky informace o našem šampionátu Time to Race Online Championships. Kamarádi, tohle bylo dnešní video, já vás poprosím o palce nahoru, o palce dolů, když se vám nelíbilo. Dávejte mi nějaký odběr, nějaký komentáře, můžete se mě ptát na cokoliv. Přátelé, já jsem Lil Dog a tohle byl trénink na GP Rakouska. Mějte se fajn a čau, čau a kurva ještě jednou čau.